Vážení přátelé, dříve než zahájím dnešní schůzi zastupitelstva obce, tak vám přečtu dopis, který mě zaslala paní magistra Míša Míšešková na moji adresu obce. Věc rezignace na mandát člena zastupitelstva obce Kostelec u Holešova. Vážený pane starosto, s účinností ode dne doručení tohoto dopisu do vašich rukou ve smyslu s paragrafem 55 odstavec 2 písmeno P zákona číslo 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstva obcí rezignují na svůj mandát člena zastupitelstva obce Kostelec u Holešova. Důvodem je plnění mateřských povinností, pro které nebudu podle svého přesvědčení dále schopna aktivně plnit svou úlohu zastupitele. Podepsaná paní Míša Míkešková. Osobně jsem se s ním potkal, mluvili jsme spolu, já jsem jí poděkoval za dosavadní práci v zastupitelstvu obce a popřál se jí, aby si svých mateřských povinností užila a aby si to vychutnala. Pochopil jsem, že je to pro ní důležitější než v současné době práce zastupitele obce. Řekl jsem jí, že je to zcela pochopitelné. Na základě toho prvním náhradníkem strany Sdružení nezávislých kandidátů 2014 Kostelec u Holešova a Karlovice je pan Zdeněk Slováček, pane Mirko. Je potřeba se tady zasmát. Bylo to silnější, že jo? Jo, dobře. Takže je to pan Zdeněk Slováček. Takže já bych ho, pan Zdeněk Slováček, na to, aby mohl vykonávat mandát člena zastupitelstva obce Kostelec u Holešova, je potřebné, aby na začátku svého období funkčního složil slib zastupitele. Já přečtu slib zastupitele a vy, pane Slováček, potom slovem povstanete a slovem slibuji, složíte tento slib a potom nám tady podepíšete potvrzení a dostanete pověření. Ten slib musí být skutečně složen slovem slibuji, pokud byste to interpretoval nějak jinak, bylo by to s výhradou a ten slib by byl neplatný. Takže přečtu ten slib. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu obce a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Tak, dobře. Takže pojďte tady za námi. Podepište. Dneska máme 13. Tady máte jedno pověření, já vám blahopřeji ke složení funkce a tady máte jedno osvědčení.